toužíte po pěkném rodinném bytě, který prošel kompletní rekonstrukcí? Co kdyby se nacházel v klidné lokalitě s dostatkem zeleně a přírody? Co kdyby byl v domě, který má dvě posilovny, saunu, dětskou hernu a třeba sušárnu na prádlo, kde jsou moderní spotřebiče? Co kdyby tohle všechno bylo určené právě pro vás a vaše sousedy? V Praze, ale pořád v přírodě. Vítejte v Otkovičkách. Právě stojíme u neobyčejného domu, o kterém už bylo natočeno několik reportáží. Tenhle dům totiž prošel na standardní náročnou revitalizací s pomocí architekta Davida Vávry, bezpečnostní kamerový systém, otevírání dveří na čip, a to nejen těch vstupních z ulice, ale dokonce všechny společné prostory jsou uzamykatelné také elektronicky. Je tu nainstalován dokonce rezervační systém, díky kterému si každý obyvatel z domu může zarezervovat právě tu službu, kterou bude chtít využít, jako například pingpongovou hernu nebo saunu. Teď se pojďme podívat dovnitř. Jinak časová dostupnost do města je celkem také slušná. Při využití městské hromadné dopravy se dostanete na Václavské náměstí za 30 minut, při použití vlastního automobilu pak za 20. Jinak tohle je Jirka, expert na financování. Pokud přijdete na prohlídku, vysvětlím vám, jaké jsou možnosti financování tohoto bytu. Vám jako kupujícím to může ušetřit dost starostí i peněz. A to vše zcela nezávazně. A na úplný závěr byste měli vědět, že k téhle videoprohlídce jsem připravil i virtuální 3D prohlídku, díky které si celý byt můžete projít sami, z pohodlí a hlavně bezpečí vašeho domova. Takže pokud se vám zalíbil, tak mi určitě zavolejte a domluvíme se spolu na prohlídce. A pokud byste chtěli prodat svoji vlastní nemovitost, tak mi zavolejte taky. A mějte se moc hezky.